Vítejte na jedinečném serveru aktivuj.cz. Nejprve se přihlašte pomocí přihlašovacích údajů, které jste obdrželi na váš e-mail. Vložení inzerce je velmi snadné. Klikněte na odkaz Přidat inzerát, je třeba posuvníkem sjet dolů. Zaškrtněte dvě kategorie, ve kterých se bude váš inzerát zveřejňovat. Nezapomeňte si přečíst pravidla inzerce. Nepište celý text jen velkými písmeny. Nepoužívejte tzv. caps lock. Položky označené hvězdičkou jsou povinné. Důležité je uvést kontaktní údaje. Nezapomeňte rovněž vybrat jednu z možností, zdali se má zobrazovat vaše e-mailová adresa v inzerátu. Pokud nebudete chtít zveřejnit váš e-mail a nechcete být informován pomocí kontaktního formuláře, jediným uveřejněným kontaktem bude telefon. K inzerátu můžete přidat maximálně 10 fotografií. Po vybrání fotografií uložíte. Zobrazí se vám další stránka z náhledy vložených obrázků a vyberte ten, který má být zobrazen jako hlavní obrázek v náhledu vašeho inzerátu a uložte. Dalším důležitým krokem je nastavení časování. Bez časování se váš inzerát nebude moci zobrazovat. Vyplňte 4 časy, ve kterých se bude váš inzerát zobrazovat. Doporučujeme tedy nastavit čas s přihlédnutím na minuty. Například 13:43. Uložíte. Váš inzerát si můžete zkontrolovat kliknutím na Zobrazit moje inzeráty. Doufáme, že se našimi službami budete spokojeni. V případě jakýchkoliv problémů jsme vám k